Další říjnovou středu nebo pátek nebo neděli, podle toho, když se budete dívat na Andělskou 20 na slušném kanále, tak strávíme společně. Plus minus, protože muziku vybíráte částečně a řadíte vy, všechno najdete na webu slušného kanálu, a nebo když to dáte, tak se přihlásíte, což je poměrně velmi jednoduchý. A stejně jako Luboš, tady můžete sedět naproti mě a vybírat muziku do Andělský 20. 10 klipů na každýho hosta, ty jsi taky vybral, nazdar Lubo. Ahoj. Čau. Jsem rád, že jsi dorazil. První hned je Audioslave. To je potěšení na mé straně. Protože jako do dneška Kornela jako sleduju. Teď mimochodem se chystá nová deska, jeho solová, s mandolínou. Tak se na to zvědají. První single je venku, je to zase zajímavý. Dáme si Audioslave. Prosím tě, kdo jsi a odkud přicházíš? Já jsem Luboš a přicházím z Mladé Boleslavy. Jsi z Boleslava? Já jsem úplně mladoboleslavák. No a takový tatík, takový příjemný usedlej tatík, který se občas veze na motorce a podle toho i vypadá. Vyladěný k motorce. Tak, jak dlouho máš motorku? Motorky mám od svých, když beru motorku jako pioníra, tak tu jsem vyměnil za svoje kolo a to mám od svých 13 let. První byl pionýr, jo? První byl pionýr za moje kolo, za Big Crosse jsem vyměnil svýho prvního pionýra. Ano. Za Big Crosse pionýra. Tak. Nádhera. My se budeme chvilku dneska notovat, protože jsme částečně jako pamětníci. Jako neříkám, že jsme starý, ale jsme pamětníci. Něco si občas pamatuju, to je pravda. Vidět, no, taky občas ještě něco udržím. Tak jo, Audioslave startujeme. Koukám do toho playlistu a je to jedna krása střídá na nehru. Teď si dáme Nirvánu, což je, tyjo, tak na tom jsem jako vyrost rokově, to je jako nádhera pravá. Prosím tě, tak jenom mi řekni, mladoboleslavák, pořád bydlíš v Boleslavi? Ano. A děláš co? Já dělám automechanika. Jakože v servisu někde? Jakože přímo v továrně velké boleslavské boleslavské továrně. Jako přímo automechanika. Přímo automechanika. Počkej, no a tím pádem jako opravuješ nový vozy, jo? Já ty nový vozy neopravuju, já tam zjišťuju závady a dělám zátěžové zkoušky na motor a na brzdy. Takže já zjišťuju a zkouším. Jasně. A pak tam píšu ty různý záznamy, když tam něco najdu, a pak to jde teprve jakoby na opravu. Jo, takhle. Aha, jak se zkouší jako zátěžový motor, to vůbec nevím. No tam jsou, tomu se říká válce, který dělají proti, jakoby dělají brzdu tomu motoru, a já při různých otáčkách, to zase je přes počítač, při různých otáčkách a při různý zařazený rychlosti to odjíždím, to auto, a ono to pozná, jestli tam je všechno v pořádku a nebo ne. A plus to, že co nezaznamená, tak musím zaznamenat já. Jo, a to znamená, že si nemá jezdíš? Nebo to je nějaký trenažer? Já stojím, to je něco jako trenažer. Já stojím utopený v těch válcích a tam roztáším to auto. Jo, takhle, jasně. Ty vole, a to udržet na těch válcích není úplně prdel, nebo? Tam jsou takový packy, jako to. Že by to uletělo někam, jako. Tam s tím není vůbec žádný problém. Jasně. A prosím tě, nějaký jako životní sen tvůj? Co jsi chtěl být třeba, když byl malý? Automechanik. Fakt? Jako takhle, jo? Že jsi fakt jako chtěl? Já chtěl řidič, ale nebo automechanik. Tak teďka jako byl jsem chvilku řidič, a jinak jsem celý život jsem automechanik. Plus chvilku jsem odskočil na skladování a to není ono. Jasně. Tyhle, to je jako, dneska je to hodně jako přes počítače. Já si pamatuju mýho tatínka, který je taky automechanik, ale to je v generaci jako starší samozřejmě. Když jsem poprvé přivez domů injekci, tak otevřel ten motor a on si to seřizl karburátorový model, víš, jakože fakt ty předstihy a všechno to jako ladil a tak. Jezdili jsme na výpary a furt to chcípalo, protože to měl utažený, takže to nezahřálo, to furt chcípalo. A jednoho dne jsem přinesl injekci, takhle otevřel tu haupnu a říkám, tati, kdyby se na to podíval, říkal, takhle to zaklap a řekl, to už není pro mě. A tím skončil. Takže jako to bylo trošku smutek malinko, ale tak ty jsi vlastně už na tom vychovaný jako... Ne, já jsem vyučený na stovkách a na 120kách a tenkrát favorit, to bylo bez toho, na toho jsme se směli jenom koukat. Jo, já jsem vyučený v 93. roce, že? Aha. Takže jako, čili ty ještě, ač na to nevypadá... Kdybys dostal do ruky karburátorový auták, tak si poradíš. A samozřejmě. Karburátory mám rád, oproti stříkačkám mají i svoje výhody, a co jsme jezdili dragstry třeba, nebo co mám i já motorky, tak mám všecko na karburátory. Jsi jezdil dragstry? Trošku. Tyvo, to mě zajímá. Dáme si Nirvánu, pak to z něj vytáhnu.
Další potěšení na mý straně, Luboš mi dělá radosti. System of a Down, nádhera, to si dáme za chviličku. A vrátí se k těm Drestrům, jak se s tomu dostal? Jak slepej k housle, by se dalo říct. Počkej, no a jako tady jezdějí Drestry? Jezdějí tady v České republice se jezdí celý mistrovství České republiky, je to seriál a jezdí se to u Boleslavy. A jeden, to je na letiště nebo někde? Tak, jasně, v Hoškovicích, na vojenském, na bývalém, teďka už je to soukromí. A pak se to jezdilo v Bechyni, tam se jezdí velký draky a Bechyně, Tchořovice, Hoškovice se jezdí. A Kolín kdysi. Tam ty jsi to dostal tak, že někdo vypadl, nebo někdo pozval, nebo ty ne, jsi to chtěl? Ne, já jsem si jich koupil, já jsem tenkrát chtěl Intrudera 14 stovku a chtěl jsem něco originálního. Rodina si myslela, že když mám peníze, že si koupím auto. Já jsem ty peníze vzal a můj kamarád prodával takového hezkého Intrudera, takovou celostavbu. A tak slovo dalo slovo, říkám, já ho chci. A mě říká, hele, ale mám pocit, že dřív to jezdilo draky, že to na to bylo postavené. A jeden z pořadatelů, nebo oba dva pořadatelé tady těch Drexterů a de facto i guru Kneblovic, tak má oťas jezdí, ten jezdí teďka velkou Evropu. Aha. A tak jsem to vzal, já ho znám, jsem ho znal už i předtím, bude taky motorkář. Tak jsem tam přijel a on říkal, já tu motorku znám. A říkám, nekecej. A on říkal, to jezdilo Drextry proti mě. A říkám, ale je tam snížený výkon, už to prý nejezdí. A on říkal, vrátil a se zpátky zdvihnu. Tak slovo dalo slovo, tak jsem došel zkusit na jeden rok jezdit. Tam jsem se otrkal, tam mě to chytlo teda, že opravdu to jelo. Jasně. No a pak další 6 let jsem tam byl, no. 6 let jsem jezdil. Jezdil jsem k tomu o odpovídající třídu teda, takže žádný dusík, žádný turbo, čistá atmosféra. No já si myslím, že já nevím, vody 400 metrů za nějakých 12 vteřin a mít na tacháku 180 pevného startu. Ty král. Už je docela rachot. No. Co je k tomu jako, úplně jako like, jestli nikdy, jako jenom jsem se na to vždycky koukal. Co je jako pro člověka, který na tom sedí, jako klíčový? Jako nejklíčovější je netrhat řidítka. Mít ten vypínač tady vzadu, on off, tam se postavíš a musíš ho vypnout. Jako sebezáchova? Nebo? Tak, aha. Jo, to musíš vypnout, to se dělá automaticky. A pak jsem slyšel jedno moudro od kluků, co tam jezdili s námi, oni teda lítali i v okruhy, tak to musíš mít. Rychlý prsty na brzdě, rychlý prsty na spojce, rychlý za zápěstí a mít všecko v píči. Jasně, to pak je rychlý. Jo, takhle to tam funguje, samozřejmě musí si to člověk odjezdit, musí si to odzkoušet, aby pak zatáhnul za plný plyn. Ty, co jezdí vůbec na speciály, tak ty to ladí třeba 2 roky, než to začne něco dělat. Jo? Ale prostě zkoušej a pak teda to je hodně zajímavý. Oťas Puma 1000 koní. Ty vole. Jako je to mazec. No to je mazec. Teďka vyhrál v Hockenheimu třeba. No tak jo. Čupsej, System of a Down, potěšení na mé straně, dnešní spolumodulátor jest Luboš. Tak, už o Lubošovi už víme, že se namotal k Dragstrom a že se to jako zkusil. Teď už nejezdíš? Už nejezdím, už rodina má přednost, ale tuhle jsem s jedním kamarádem z klubíku, z přízněnýho, kam teda jezdím rád velice. Tak jsme dali řeč a on by rád zkusil Dragstry na Twinech, na dvouválcích a chtěl by ho přefouknutýho, aby to teda trošku jelo. Jasně. Co znamená trošku, aby trošku to jelo dvouválec? No, to znamená, že upravenýho a buď to dusík, anebo turbo. Jasně. Aby tam ten výkon byl skoro jednou takový. Jo. Ale to urvalo ruce. Ty. Ono většinou, ne, tam je takový klín zadu a ono ti to drží zadek, aby se nenuletěl. Jasně, jestli jako by to neujelo. Tak a ono většinou tady ty motorky odjedou 400 metrů a pak se musí tahat zpátky. No, jasně. Jo, to vydrží 5 rozjížděk a pak se to rozsype třeba. Mám všecko za sebou. Jo. A moc. Hele, tak dobře, no tak dobře. Automechanik jako celoživotně, jasně, baví tě to všecko jako v pořádku. Zároveň si Black Label Society, no abyste jako věděli, co nás čeká. A ty jsi říkal, že jako rodina znamená děti. Děti a moje milovaná přítelkyně. Jasně. Ano. Ty máš 2? No, my spolu máme 3. My spolu máme, nebo jsme
co jsme spolu, tak máme tři a moje vyloženě je nejmladší Richard, kterýho jsme si upekli spolu. Jasně, jasně. Čili tři děti a jak jsme říkali o tom, že jsi jako pamětní, tak jako k tomuhle, jak vypadáš, jsi přišel kdy? K tomu, jak vypadám, jsem přišel ve svých, no částečně v nějakých 24 letech, když mě vypadaly vlasy. Já do té doby byl Mánička úplně, úplně ortodoxní. Takhle jsem dopadl. No je. Na Facebooku proběhly nějaký fotky, nikdo mě nepoznal, ani moje drahá přítelkyně. Super. Jo, prostě úplně máš něco tam jiného. Jsou tam. Jsou super, tam. Jak se brkněte. Jo? Luboš Lan. A potom ta bratka ta vznikla vlastně po rozvodu. Tak jsem si nechal narůst maličkatou bratku a jak jsem šel do, já byl i v klubu motorkářském, jak jsem šel do klubu, tak už jsem viděl, kde bude ta cesta, takže ta bratka rostla. Pak jsem viděl strejdu Tomáše, říkám, takže budou dva dredíky, ty pak teda taky Tomáš, byly, no a pak už ty cvočky k tomu. No, takže takhle jsem se jakoby vyselektoval a vyhranil. Má to nějaký příběh, nebo prostě jste tam napálil? Příběh to mělo, co se Drexteru týkalo, jsem říkal co rok, tak to prostě něco. Jo, ale nicméně ten poslední rok, já měl cvočka tady v obočí, toho teda už nenosím, to byl pátý a ten šestý už jsem se vykašlal, protože tam jsem nic nevyhrál. No a největší úspěch tvůj? Můj největší úspěch byl vícemistr republiky. A to jenom vyloženě na body, že jsem se nemohl zúčastnit jednoho závodu na kvůli penězů, tak mě se bodoval. Jasně. Ale vždycky ode mě dostal kládu. Vždycky. A hodně mě to mrzelo. To a pak dvakrát, třikrát. No. V celém roce, nebo za celý rok, jednou druhej a dvakrát jsem byl třikrát. Je nějaká šance, aby se jako Čech dostal třeba k profi? Je. Jo? No, je velká šance, jako jezdí to hodně Čechů to jezdilo, hodně Čechů jezdí třeba i na Evropě, nebo hodně pár Čechů jezdí na Evropě. Jsou potřeba jenom taková malá banální věc a to jsou peníze. Když jsou peníze, je stroj, který je konkurenceschopný. A pak ten vypínač vzadu, to je ta jasně, druhá malá věc. Jasně, to už jsme probírali. Tak jo, zále, Black Label Society, další volba. Na Luboše čeká samozřejmě všechno to, co tady čeká na každýho, kdo sem vleze. To znám, hraješ šipky? Hrál jsem a mě pak se strašně bolely stehna. Stehna? No, protože já jsem si furt sedal, zdvíhal. A mě tak neskutečně z toho bolely nohy, že jsem... Když jsi sedal ke stolu a zase se zdvíhal, když jsi šel, tak dneska se jenom jedno zvedneš. No, tak to dám, to dám. Tak to dáš, dáme šipky. O co si zahraje? Hele. Zahrajem si o to, když vyhraju já, tak ty mě ubališ cigaretu. Mám, já si balím cigarety, ručně, krásně. Ano. A když vyhraješ ty, tak ti tu cigaretu ubalím já. Tak jo. Tak je jo. To tam? Je to tam. Tadyhle terč, tadyhle jsou tyhle šipčičky. To nevím, jste věděli, co vás čeká, co nás čeká. My si hrajeme Davida Gilmoura, Wish You Were Here. Ty jako máš něco, co... že tohle jsou samozřejmě krásy jedna vedle druhý, jo. A je jako ze současné muziky se něco baví? Ze současné muziky... Jako i třeba jako zahraniční, ale třeba česká muzika je něco, co tě jako... Na co bys šel na koncert? Na co bych šel na koncert? Na koncertě jsem byl teďka. Ta kapela se jmenovala Nervóza. Nervóza. Jsou to brazilská děvčata. Aha. Mám to i na Facebooku. No. A hrajou thrash metal. Nekecej. Mazec jako hovado. Nádherný mazec, doplňovali se show, úplně úžasná. Jsem strašně rád, že jsme tam s přítelkyní z marketu, že jsme tam šli a že ten koncert jsme dali. Prostě úplně tak, super. Tak Nervóza. Nervóza, brazilský thrash metal, horčičí podání. Jako doporučuju strašně moc, protože to... Jak to byly holky, tak to mělo koule. Ty vole, to je krásný. Tak my si nedáme ten Nervózu, to si najděte na webu, nebo na YouTube, nebo někde, a my si dáme toho Gilmoura. Tak pokračujeme v krasojízdě. Dnešní Andělskou 20 na slušném kanále s Lubošem. Před chvilkou jsme se vsadili, že si navzájem ubalíme cigáro, budeme hážet šipky, to jenom abyste viděli, co nás čeká. My si dáme apokalyptiku. Hele, ještě jenom jako úplně jako na okraj.
Ty jsi říkal, že jsi jako rozvedený, teď máš vlastně, teď máte jako dohromady jako tři děti, jak jsou velký? 21, 13 a rok a půl. Čeká, 21 to už je jako... Jsou skoro stejně starý. Jasně. Zásadní jako okamžik pro tebe jako něco, co si sebou nosíš, nebo neseš jako vlastně jako model nějakého moudra nebo něčeho, co těm dětem jako bys chtěl předat? Model moudra, já si jim snažím... Nebo víš co, jaká životní zkušenost, která si říkáš jako... Takhle, já si jim snažím předávat všecko, kde já jsem si rozbil hubu sám, jenomže já to vidím, že to je podle toho, jak jsem žil i já. Oni si to poslechnou, oni mě to odkejvají. A tam vzadu v tom mozku si myslejí něco strašně zprostýho. Jo. Ale jakoby snažím se, kde já jsem si nabil, tak jim to jakoby vysvětlit, tudy cesta nevede, bude to takhle a nějakou... Největší tvůj náraz jako životní? Takzvaná rozbitá držka. To byla do autobusu. Fyzicky přímo. Jasně. To zdal jako, že do autobusu, autem. No. Ne, na motorce. Na motorce, no vlastně, ano. No. Čiko, to jsi přežil, jo? No, vytáhli mě ven, no. Vytáhli mě, bylo všupřední okolo. Krávo. No, jsem pod ní takhle houpl. Jo, jasně, pěkný. V zatáčce. Takže to, no a pak byly facky od táty a musel jsem slíbit, že motorku prodám a stejně jsem mu prodal. Jo, jasně. Takže apokalyptika. No a počkej, ještě když si dáme. Tak to bylo jako fyzicky, že jsi nabil držku? Nějaký jako tvůj zásek jako životní, jako tak, že kdybys mohl, tak si říkáš, tyhle, dal bych to ještě jednou. Jako, že bych to dal, nebo že bych to nedal už? No, dal bys to ještě jednou, abys to udělal jinak třeba. No to bylo, když jsem se zbavil části baráku, která byla moja, teďka si na ní platím hypotéku. A to přišlo já. Ženy. Ano. Ale bydlím tam, je no, to zpátky moje, ještě to teda budu pár let platit. Jasně. Jasně, ano. A obráceně jako okamžik, kdy jako jsi říkal, ty vole, má to smysl, že se tady jako, víš, jako nějaký zásadní, absolutní nirvana zážitek, jako věc, co jsi říkal, fakt jako bomba. Ale já se snažím žít tak, abych jakoby každý den byl nějaký hezký nebo něčím hezký, abych měl proč a jakoby co jsem prožil, ať to bylo dobrý a nebo špatný, vždycky jsem si snažil z toho něco vzít. No ale... A jakoby je to dál, jasně, jo. Jasně, ale určitě byl okamžik nějaký v tom životě, když jsi se pozastavil a řekl jsi, ty vole, má to cenu. Drextry. Jasně. Klub. Kamarádi. Jako... Já tadyhle tím žiju jakoby motorkářský hnutí jako takový, já ho mám strašně rád. Nevrátím se tam, já žiju tím, že do řeky stoupíš jednou, jo. Ale zůstanou přátelé jedné stopy a mě celkem jedno, jestli tady mám něco. Jasně. Je tam to srdce a to je pod tím a to je základ. A to tam je vždycky. Chápu, jasně. No tak jo, tak už konečně hrajem. Dnešní Andělský 20. Trošičku s Lubošem vzpomínáme malinko, jenom připomenu, že pokud byste ho chtěli vidět vlasatýho, tak ho najdete na jeho Facebooku. Což na to se fakt podívám, ty vole. Jste fakt mazec. Když vezmu nějaké jako hraniční záležitosti, tak je to jako naraz do autobusu, jako že to přežil. To jsem přežil. Jasně. A předtím na mě v práci nebo v učení ještě spadlo auto. Ze zvedáku z 2 metrů, 12,3, škoda 12,3, to bych měl. To je jako dost velká, no. To bych smohl zvát. To znám, jasně. Stálo, na mě spadlo auto, 3 měsíce jsem ležel v nemocnici, protože jsem byl hodně rozbitej. To už pak byly prázdniny, měsícem jsem se z toho dostával ven. A na konci prázdnin jsem si skočil pro jistotu pod autobus, abych se tam dostal zpátky. A držíš pohromadě jako... Bože, já jsem fortelný, já se snažím. A pak už jsem takový banalitky, jako jsem si neodemknul řídítka na motorce, na mojí závodní motorce. Neodemknul řídítka? To mělo zvlášť, jako měla stará Java, no, tak to má takhle zámek zvlášť. No. A tam zrovna byly takový lidi, kteří mě nebyli moc sympatický. Tak jsem si to zamknul, jinak já to nikdy nezamykal. Jasně. Kluci mě vyhecovali, byla to taková příjemná party. Já měl rovně takhle po silnici, kluci mě vyhecovali, já ohřál, 1, 2, 3 a já vlítnul do auta. Já jsem zjistil, že mám zamčený řídítka, on to bylo furt k jedné straně. Já jsem to vodem, o to auto, do kterého jsem letěl.
už nejdou zamknout. Jasně. Ještě něco, co by tě jako bavilo v životě, že bys to dal? Víš, tak jako, jako okamžik, možná to nikdy nebude, možná si to jako necháš sobě, nebo pro sebe, nebo tak, ale... Nějaký... Jakoby, co se týče něco adrenalinovýho, přesně, takhle to říkáš správně, tak jsou ty závody Drexstru, mě to jakoby drží furt, já to mám strašně rád, já jsem se v tom i našel. Ale a je to jako, jak jsou to starý kluci, jako, je to jako spíš pro starší kluky, jakože který vlastně už nejsou úplně vybláznění? Ale tam nebo... je od třídy junior, což znamená od 6 let se jezdí. Od 6 let se jezdí a jezdí se oťas, teďka nechci kecat, abych mu nepřidával, ale mu přes padíka. Jo. Ten už chodí i k doktorovi, že opravdu jako že může. Takže jakoby jezdí to od mládí až po důchod se dá jezdit tady. To. Jasně. Není to vyhraněný věkem, jde o to, aby ten člověk se na to cítil a měl na to. Jasně. Hele, Metallica. Zrovna tenhle klip je fakt jako ostrej. Jo. Ten je ostrej. Moc. Nádhera. To je de facto k tomu. No právě, no. Tak před náma je vlastně člověče jediný český klip Vohnouti. A pak ještě máme na konci úplně horký, že slíže. Jenom připomenu, že si dáme šipčičky, které si dáme hned příště, jenom co odehrajeme Vohnouty. Vohnouty jakože fakt jako jediná česká parta, jakože vlastně bylo to takhle technicky, že jsme nic jiného nenašli, anebo že... Bohužel. Jo. Bohužel. A ještě jako, kolik jako který český ještě kdyby na to přišlo? Český jsem tam dal. Mailu Hlavsu, Chomůrky. Teďka jsem někde slyšel k tomu příběh, proč to vlastně vzniklo ten text. Já to ani nevěděl. Aha. Jo, já to vím týden. Jasný. Takže jako z toho jsem byl úplně vyřízený. Garáž, prostě Vítkáče. Jo, já mám starý prostě tadyhle českou muziku jako mám strašně rád. Jo. To je nejmenší. Jo, takže já to sjíždím Vysací zámek, Tři segry, jakoby všecko, co mě něčím oslovit a prostě jo, já mám českou muziku strašně rád, hlavně už jenom tím, že já anglicky neumím, takže já ty muzice ještě k všemu rozumím. Jo, takže vím, o čem zpívat. Jasně, to se dá pochopit. Jasná věc, tak Barbino, dáme si Vohnouty a připravíme šipky. Došlo na sport. Došlo na sport, vsadili jsme se, dáme šipky, máme takovýhle krásný vohní. Pekelný. Šipky jsou, jasně máme tři hody. Začneš nebo? Já ti dám přednost. Jo? Jseš domácí. Jsem domácí, tak začnu. Tak tři hody a kdo hodí víc. Už jsme tady měli i takovou, že plichtu, jo? Normálně, že jsme jako měli opravdu model, že jsme házeli asi 6 hodů a vždycky jsme se hodili na stejno. Výborně. Super, Pavlíku. Bomba, tyva, buba, ti dáš. Jedna. Ty budeš mi jednoduchý. Ty já jsem fakt kus debila. To je fakt... No, už tak špatně nebylo. No to už tak špatně nebylo, no, ale... 26. No, to nedám. Vole. A já zase dobře balím. Tak na, no jasně, zase dobře balím. To já taky nějak dám ještě, já jsem se taky svýho času balil. 26, jo, tak to je možná... 9. No, je to. To je 3x12. Tripla. No, tripla, ještě 20. Jdi do hajzlu. Děkuji. Vytáhni nádobíčko a ti uvalit cigáro. Gratulace. Děkuji. Tak, no, takže jo, takže jako někdo levej, ne, tak... prosím tě, dáme Nickelback. To je předposlední kousek. To bylo rychlý, těch. Jako fakt ty šipky hrát nebudu, nebo co. Nickelback a no. A Adam už vytahuje nádobíčko, jak za chvilku uvidíte, jaký jsem ještě jako šikula. No nic, no prostě šipky, ty vole. No, tak to vytáhni. Papírek, tabáček. Máš to zde? S filtříčkem chceš, jo? Kdyby to bylo jako fakt fejčmejkrovský, tak i jo, ale nemusí být. Hele, jasný. Dáme, jenom je prosím tě... Jo, tadyhle. Dobrý. No tak zatímco já budu balit a budu se tady jako pokoušet o něco, jestli to vůbec bude jako použitelný, samozřejmě, to nevím, jako. Nicméně, poslední klip, který budeme dávat, je Horký, že slíže. A ještě pro tebe mám dárečky, jo? Ano. Dostaneš
dárečky ze dnešní účast. A ode mě teda ubalený cigáro. Tak. Jo, ještě ten filtr vlastně. Ty, jo. No, chci na něj vykačit. Ale ne, ty ho tam to. Šoupnu, to víš, že ho tam dám. Kula, pěkně, ale takhle jako takový vláček, jo. Tak, jasná věc. Takhle se nějak dělá vánočka. No, teď jo. A mrskáš to přes sebe, ale. Je, hele, ty vole, nekecej mi do toho, jako. Tak. Hele, Pavlík normálně. Pavlík to dá. Ty vole, teď to mám obráceně, ne? Nemám, dobrý. Tak, hele, hele, ty bys byl asi rychlejší, viď? Kracátko. Ne, to já bych se flákal. Tak. No. Jakž takž. Tak, ty máš vítěznou? Nádherná. Nádhera. Děkuji. Tady máš ode mě výlet na Jindřišskou věž. Tady máš ode mě lupeny na festáček. A tady máš ode mě čteníčko novýho Rock a Popu. Gratulace. Děkuji. Moc děkuju. Bylo to těšení. A my si hrajeme poslední kousek Horký žeslíže. Opatrujte se zase za týden s někým z vás, pokud se přihlásíte samozřejmě. To tady můžeme jako probrat všechno a zahrajete si 10 klipů. Luboši, ať se daří. Děkuji. Zdravím Mumínko, on už není moc Mumínko, věc. A ještě to ještě je. Jo, to dítě 21, už je to ještě je Mumínko. Tak ať se daří, ať to všechno jako klape. A třeba ještě ty dragstry někdy jako dorazí. Tak se opatrujte a Andělská Lácíka na slušním kanálu je vám otevřená.